Vítám vás všichni srdečně, všechny ve znamení blíženců u výkladu na měsíc prosinec a pojďme na to. Bude to zase výklad společný pro ženy a pro muže a já nejprve vyložím výklad pro ženy a opět takový společný základ, jak pro ženy, tak pro muže. Děkuji všem za přízeň, mám z toho radost. Takže první karta, král mečů, dvojka hůlek. Sedmička pohárů. Sedmička hůlek. Na spodku balíčku Eso Pentaku. Já ukážu toho muže, král mečů. Je to mužská energie takové chladné logiky, kterou vy možná potřebujete k tomu, abyste se rozhodli. Je tady trošičku taková nerozhodnost, ale vy víte, že pokud uděláte nějaké rozumné rozhodnutí, že vás prostě čeká něco nového, ale vy teď momentálně, jako kdybyste trošičku přemýšleli, si sedli a říkali si, co mám udělat, protože těch možností, které tady máte, je spoustu. Je tady sedmička pohárů, doložíme si k tomu ještě. Je tady i sedmička hůlek, taková energie, kdy se stavíte čelem k těm problémům, které se na vás valí. Možná, že to jsou pracovní problémy, možná, že to jsou nějaké konflikty, které máte vyřešit. A na mě to trošku působí, jako kdyby po vás někdo chtěl, abyste vy tuto situaci rozřešili. Uvidíme dál, ale si k tomu ještě doložím. Devítka pentaklů. Točený soud. Královna mečů. Král mečů. Je tady opravdu zdvojnásobená energie krále mečů. Nemyslím si, že to se týká prostě stahových karet, jakoby figurálních, že to je opravdu vaše energie. Vy v tom prosinci se budete cítit neuvěřitelně silní, budete vědět, že že ta energie, kterou teď máte, že vás nic neohrozí, že to je to, co vy cítíte, že je teď správné a možná, že po vás někdo chce, abyste se ke konci roku rozhodli pro něco, nebo pro rozřešení nějaké situace. Mně se zdá, že se jedná o práci. Já si ten balíček takhle ještě o práci, tak ještě než to dopovím, je to osmička pentaklů, ano. Možná, že to bude pro skupinku žen, které jsou ve vedoucí pozici nebo jsou manažerky, tak opravdu vy tady budete mít šanci udělat nějaká rozhodnutí, která možná trošičku se vlekla z toho důvodu, že se nevědělo, co se má udělat, že jste možná vy nevěděli, ale vy teď v žádném případě o tom nebude pochyb, že vy víte, co máte udělat a vy to řešení uděláte. Ačkoliv to se tvářilo, že se nebude vědět, jestli to bude správně, nebo jste možná měli pocit, že prostě z toho rozhodnutí nelze udělat, je tedy otočený mák, otočený soud, že se to prostě vleklo, že se vám nedařilo prostě ukončit zdárně nějakou situaci pracovní, tak v tom prosinci opravdu se vám to podaří. Jenom ale díky vám, bude to záležet na vás, jak vy se k tomu postavíte, ale ten výsledek bude úžasný, bude tady možnost nového začátku, možnost dokončit projekt, možnost dokončit práci, ale bude to o tom prostě využít, udělat to logické rozhodnutí. Já si k tomu ještě doložím. Točená devítka pohárů, otočená sedmička pentaklů. Pětka pentaklů. Dvojka pohárů. A blázen, ano. Jsou to krásné karty o novém začátku, ale
Na mě to malinko působí, že prostě ta rozhodnutí, ten řez, občas prostě, když se kácí strom, tak třísky lítají, tak občas prostě ta tříska někoho zabolí, možná i vás, že to rozhodnutí, které vy uděláte, bude bez pochyby správné, bude logické, razantní, nebude pochyb o tom, že povede ke zdárnému zakončení, k novým začátkům, ale možná, že to rozhodnutí způsobí i někomu bolest. Mám pocit, že tu bolest způsobí i toto rozhodnutí i vám. Ve smyslu, že možná, že budete mít pocit, že vám chybí spřízněná duše, že vám chybí někdo, kdo by byl vaším přítelem, ale ten prosinec není o přátelství, ten prosinec je o práci, o tom rozhodnout se. Pokud nejste v nějaké vedoucí pozici nebo nadřízená, pokud pracujete na nějakém projektu nebo máte prostě kus práce před sebou, tak vy víte, co máte dělat a vy to uděláte, protože vy moc dobře víte, že to, co děláte, že prostě je správné. Že ať si kdo chce, co chce, říká, ať to zabolí vás nebo kohokoliv jiného, tak vy to prostě uděláte, protože vám to přinese nový začátek, vám to přinese ohodnocení, vám to přinese stabilitu, peníze, a tak to prostě je. Takže co vám karty radí? Vidíme, co vám karty radí. Prostě je tady hodně mužské síly, jakoby možná, že jste i působila jako silná žena v kalhotách, jak se říká, otočená dvojka mečů. Smrt, transformace, otočená velekněžka, esohulek. Já se ještě podívám na spodek tohoto balíčku. Sedmička hulek už je tady po druhé. To jsou prostě ty překážky, které jsou tady kolem vás, ale pracovní, a tady vlastně slunce a trojka mečů, ano. Vám to rozhodnutí, které v práci, které je prostě správné, které povede k něčemu novému, na mě to působí, jako kdyby se to po vás chtělo, jako kdyby ti kolem věděli, že vy toho jste schopná. Je to jedno, co děláte, jestli pracujete sama doma nebo v kolektivu, prostě na vás to bude, abyste to rozsekla, abyste to vy udělala. A mám pocit, že to i ostatní vědí, že jedině vy toho jste schopná, přestože vám to přinese bolest a možná i ostatní, možná, že přijdete prostě o nějaké přátelství v práci, ale to rozhodnutí prostě povede k lepším zítřkům. Takže to bylo pro ženy. Vítám muže, jsou už tady vyložené karty. Společný základ jak pro muže, tak pro ženy. Je tady dominantní síla, dvakrát král mečů. Vy budete opravdu v síle udělat nějaká rozhodnutí, která se týkají v práci, kde možná, že delší dobu se vám nedařilo kvůli překážkám, kvůli nějakým půtkám, kvůli tomu, že tam bylo více možností, nedařilo se vám ukončit nějakou situaci, ale teď v prosinci to uděláte velmi razantně, se k tomu postavíte čelem, protože vy víte, že to, co uděláte, že povede k dokončení práce, povede k odměně, možná, že k ohodnocení, možná, že vám toto rozhodnutí přinese více peněz. Na mě to i působí stylem, že nikdo jiný než vy toto rozhodnutí prostě udělat nemůže. Jedná se o práci, o budování. Vy opravdu tady budete vystupovat jako muž, o kterém se ví, že dělá logická rozhodnutí, že dělá správná rozhodnutí, a je to tady prostě dvakrát ten král mečů. Takže ještě si k tomu doložíme. Král hulek. Ten prosinec, tady i vyselec. Točená šestka pentaklů. Devítka mečů. Ten prosinec bude váš měsíc. Vy budete moci prostě něco vyřešit, logicky vyřešit s chladnou hlavou. Podíváte se na to prostě z jiného úhlu, podíváte se na to ze všech stran, je tady vyselec. Podíváte se jako muž, který kromě toho, že má chladnou hlavu, má ale i srdce na svém místě. Přestože jste se trápili možná dlouho, že nemůžete se z této situace nějakým způsobem
vymotat, tak se vymotáte na spodku balíčku slunce. Je to krásná energie, měsíc prosinec je váš. Ještě se podíváme, co vám karty radí. Měsíc prosinec je váš, máte prostě možnost udělat rozhodnutí, velké rozhodnutí, které povede k lepší situaci a vy to víte, že to tak bude. Takže co vám karty radí? Otočený mák je tady už také po druhé. Otočené eso mečů. Otočená královna hulek. A otočená čtyřka hulek. No, tak co vám karty radí? No, tak všechny karty jsou otočené. Se ještě podívám na spodek balíčku. Je tady smrt, transformace. Co vám karty radí? Já si ještě tady doložím, už teda nebudu míchat, ale... rytíř hulek, ano. Vy přesto, že budete mít možnost v tom prosinci opravdu udělat to rozhodnutí, které bude na místě s tou chladnou hlavou, budete vědět přesně, jak co máte, co komu říct, co udělat, tak vás karty vybízejí, ale abyste to řešili jiným způsobem, abyste to řešili jako ten rytíř hůlek, vložili do toho trochu své srdce, trochu svoji energie, neřešili to tak chladně, protože s tou energií, se kterou to uděláte, to je takové, jako když prostě v té práci to, co nešlo vyřešit, tak vyřešíte velmi rychle. Možná něco ukončíte, možná někdo dostane výpověď, možná přehodnotíte to řešení, možná, že změníte úplně nastavení. Ale vy víte, že tou razancí, kterou to uděláte, pardon, že ten výsledek bude správný, ale způsobíte možná si i tím trouble v okolí, že touto energií možná přijdete o přízeň ženy, která je tady u vás, královna hulek. Možná, že si zkomplikujete v rodině, možná, že to řešení nebude úplně tak jakoby teď a tady ideální, přestože vám se to jeví, že ta razance je potřeba, tak ty karty vás vybízí úplně k něčemu jinému. Ty karty vás vybízí abyste prostě tu situaci odlehčili, abyste se k tomu postavili trošičku mladistvěji, trochu jako, chce se mi říct, jako junák, jo, ne jako král, neřešit tu situaci s chladnou hlavou, bez emocí, bez energie, přestože vy víte, že děláte správná rozhodnutí, ale vy tím rozhodnutím uděláte možná i spoustu bolesti, tak vám karty radí, prostě přistupujte k této situaci ne jako šéf, ne jako manažer velký, který prostě se od stolu rozhodne, co a jak se má dělat, protože on to ví nejlíp, on to ví opravdu nejlíp. Ale tímto řešením, že takzvaně od stolu proškrtáte čísla, změníte projekt, někoho vyhodíte, tak zároveň i někomu tu bolest způsobíte. A karty vám říkají, že způsobíte hodně bolesti a radí vám, abyste prostě trošičku se možná zvedli od toho stolu, chci se mi říct, abyste se zvedli z toho trůnu a šli mezi lidi. Šli mezi lidi a udělali to rozhodnutí s takovou lehčí energií. Jo, udělat to rozhodnutí, ale ne jako král mečů, ale jako rytíř hůlek, to znamená s takovým nábojem, s takovou mladou myšlenkou. Jo, mně se chce prostě říct, nedělejte to od stolu, nedělejte to
z kanceláře, ale prostě běžte se podívat, co to způsobí, to vaše rozhodnutí. Takže to je vše, mějte se.